Proč ta hra nemůže fungovat na nějakých silnějších telefonech? Já tady mám prostě S23 a tam to nejede kvůli tomu novému Snapdragonu. Tohle je tak na p***ra! Zdravíčko, tady se ptáry a vítám tě zpátky u Let's Play náru Ark Survival Evolved. Po minulém natáčení jsem opět trošičku hrál za kamerou, abych nahnal levely pro odemknutí sedla na Baryonyxe, nicméně i přesto, že jsem doma provedl pár úprav, tak to nestačilo. Takže jsem se rozhodl, že ty XPčka získám jiným způsobem. A to sice tím způsobem, že zabiju Alpha Raptora. Vzal jsem si na to svýho Pterosaura, které máme, Grandela, a myslím si, že po zabití tohohle raptora už bych mohl mít dostatek XPček na odemknutí toho sedla. Tak na to. Naskočíme a jdeme na něj. Bom. Pojedu si se trošku pomalu, ale musím být hodně opatrný. Kdybych na toho Alpha Raptora šel s klasickým raptorem, tak je velká šance, že by mě strhl na zem. Ale to půjde. To půjde. Překvapuje mě, jakou má výdrž ten náš pterosaurus. Jako opravdu se vyplatí ochočovat takový vylevený pterosaury, protože jeho výdrž je dobrá, jeho damage je dobrý a obecně má hodně dobrý vlastnosti. Pozor. Nesmí mě schodit. Jinak, co je dneska v plánu? Kromě toho, že zabijeme tohle Alpha Raptora, mám v plánu samozřejmě vyrobit sedlo na toho Baryonyxe, splnit nějaké úkoly, které jsme dlouho nedělali, a potom se vydat do další jeskyně. Taky jsem si myslel tím, že bych ochočil třeba Tyrannosaura, protože jelikož vlezeme do jeskyně a získáme artefakt, tak tím ukončuju další kapitolu Arku. A v traileru na začátku této kapitoly jste mohli vidět, že jsem ukazoval ukázky z ochočování velkých dravců. A bylo by velký zklamání, kdybych vám to neukázal, jak ochočovat ty velký dravce. Sice jsme si ukázali toho Tyrannosaura, že prostě vyrobíme gatey a necháme Tyrannosaura, ať se do toho chytne. Ale chci vám ukázat i trošku jiný způsob ochočování. A to sice ochočování skrze našlapné pasti a taky ochočování na divoko, že prostě toho dinosaura budeme pronásledovat. V klidu. Ale sami vidíte, pořád útočíme, pořád lítáme okolo něj a stále máme ještě dost staminy. Hlavně pozor na ty jeho skoky. Když na straně na zem, bude to problém. Dobře, hlavně v klidu. Dostávám nohy trošku do křeče. A půjde to. Úplně vedle, my utočíme do něj. Kde je? Je tady. Vedle. Nejdřív vyřídíme ty brouky. Jsem zatracený. Dobrý, tohle bude ještě chvilku trvat. Pozor! Tohle už bylo těsný. Na třetí útok už by ponaskočil. Vedle. Krucinál! To není moc efektivní způsob, jak něco zabít. Ale jen tak pro srandu. Takovýmhle způsobem jsem zabil Alpha Tyrannosaura. Že prostě byl zaseklý někde v příkopu a jsem na to Alpha Tyrannosaura prostě utočil takhle s Pterosaurem. A proto jsem ho vypl. Tak, krása, teď do ní můžeme jít. Nevěnuje nám pozornost. Ale pozor, aby po nás neskočil. Otočka. Dobrý. Karbony musíme ho trošku načnout. Hlavně musím to raptora zabít sám. Dobrý. Jedný karbony mi z dole. To co napínavý zabíjení, co? Pozor! Už se nás vykašlal. Já na chvilku přistanu. Ať už jsem staminu. To se nepřistal na úplně dobrým místě, ale nevšímá se nás. Jinak jedna taková zajímavost. Víte, co máme za měsíc? Ano, správně, máme červen. A neznamená to jenom to, že je poslední měsíc školy. Znamená to taky, že tohoto měsíc vychází přepracovaná verze Ark Survival Evolved na telefony. Tak snad to konečně vyjde. Snad konečně budeme mít tu přepracovanou verzi a já budu moct hrát Ark naplno.
To sice můžu i teď, mám ARK zakoupený na počítači, včetně Ascendit, ale na počítači nenatáčím. To už jste si mohli všimnout. Tak. Pojď sem! Už mu ale moc nezbývá. Jiná rana, to nevadí. Ale už má pod tisícovku. Ne, stále má tisícovku! Za chvíli už jí mít, ale nebude. Vždycky jen takovýhle rychlej útok. Já si hlavně musím dávat taky pozor na ten kabel, abych o něj nezavadil, protože potom by to dokurvilo zvuk. Já se tak neskutečně těším na tu přepracovanou verzi ARKu, až nebudu muset prostě řešit takový píčoviny, jako je třeba tato audio sestava nebo rekordéry, že nesnímají zvuky. Prostě normálně plnohodnotný ARK. Doufejme. Přece jenom optimalizace je pro ARK prosté slovo. Kdo máme? Panama. Ty vole, 300. Máme ho. To budou XPčka, jak pro nás, taky pro toho pterosaura. Docela napínavý fight, že ano? Doufám, že se nenudíte. 200. Krucinál. 150. Pojď, 11. Poslední rana. Pojď, pojď. Poslední rana, to už nás neschodí, to už nemůžeme posrat. Máme ho! Alpha Raptor z kolen. Tak se ho vylutíme, zasloužíme si to. A krása, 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 krása. Pojďme se podívat, co nám z ní vypadlo. Je to tady bezpečný? Je to tady bezpečný. Kromě tohohle hmyzu. No, utoč! Utoč! Můžeš se utočit! Pterosauři nechtějí utočit, když sedí na zemi? Zajímavé zjištění. V pořádku? Nejde v pořádku, ještě je tady lze. Až teď. Tak. Tak co naše... Nemáme dostatek levelu. Kolikže nám to zbývá do toho Baryonyxe? Nám zbývá ještě 2 levely. Ten Alpha Raptor nestačil. Krucinál, ale... Grendel má levelik navíc. Tak to je bída, to je bída, to jsem čekal, že budeme mít víc. To se teda vůbec nevyplatilo, to jsem si měl raději šetřit. To už by byl lepší třeba ten Alpha Carnotaurus. Ale to jen, vracíme se domů. No, nejsem ale zas tak zklamaný, protože jsem za kamerou udělal ještě jednu věc a myslím si, že to vás jak potěší, tak i... Jak je to správný slovo? Přeotrávíš, to prostě už nebudu muset hrát poctivě. Už víte, o co jde. A mám zpátky svoji God konzoli! Moje God konzole je zpátky, obnovil jsem nákup a konečně můžu zase... Nechci říkat čítovat, ale můžu si trošku dopomáhat k lepšímu progresu. Jo, rozumíme si. No nic, letíme domů. Jinak zkoušel jsem si nahnat levely i poznámkama, že si je znova sezbírám. Konec konců přešel jsem na to Poco X6 Pro, takže poznámky se obnovily. A zjistil jsem jenom takovou svinskou věc. Vy, když tu poznámku znova najdete a otevřete, tak on se vám sice zobrazí ten text, ale už nedostanete XPčka. Už prostě nedostanete XPčka navíc. Vy prostě, pokud jste tu poznámku jenom sebrali, tak jako tu poznámku můžete sbírat pořád a pořád dokola po přechodu na jiném zařízení, ale už prostě nedostanete XPčka. Což je svinský, ale zase na druhou stranu férový. Prostě to není tak, že byste pořád restartovali hru a akorát to farmili. To je potom bylo o ničem. Jinak ohně té přepracované verze ARKu už to mám vymyšlený tak, že... No, já to řeknu obecně. Za prvé, nebudu zakládat multiplayer. Tuhle sérii budu hrát sám. Budu to prostě hrát sám, když tak založím nějaký vedlejší server, kde vás pozvu. A druhá věc je ta, že už nebudu natáčet také dlouhé série, ale z každé mapy natočím tak 10 dílů. Nebo prostě budu natáčet, dokud nezdolám jinou jeskyni. Protože natáčet každou mapu až do konce, to by bylo... Masakr, to bych nemohl točit nic jiného. Takže asi tak. No, jsme doma, sice nemáme moc světla, ale sami můžete vidět, co jsem udělal. Zmizelo
tohoto naše malinké rozkošné opidum a zabral jsem si celou pláž. Máme stěny tady s gatem, máme stěny tam vzadu, takže ta pláž je teďka bezpečná a máme ji jenom pro sebe, už se na sebe nemusíme mačkat, už to tady není hlava na hlavě, ale máme tady volný prostor. Tak jo, setměl se nám, takže já zalezu dovnitř a uvidíme, co zítra. Dobře, pořád máme ještě tmu, takže já nejsem schopen přemýšlet do někam dál od těch svých zvířat. Máme zatím ještě tmu, takže se můžeme mezi tím podívat na ty naše úkoly. Jinak, jak se líbí moje brýličky, vypadám tak chytře najednou. Dobře, teďka ty úkoly. Máme tady za úkol lovit medvědy, máme tady za úkol lovit teroptáky a potom tady máme za úkol pro hunt, no bola, bad run. To je lovení karnotaurů. A tam jste mi dokonce někdo psal, že není potřeba ani vyrábět ty potřebné věci, jako třeba oštěpy, boly, luka, šípy a tak podobně, ale prostě stačí to zvíře zabít. Takže na tohle bych se zaměřil. Udělal bych tyhle tři úkoly a potom uvidíme, jestli ta XPčka budou stačit. Pokud to nebude stačit, tak si samozřejmě trošku dopomůžeme tou konzolí. Já jako nechci čítovat v průběhu natáčení, vypadalo by to blbě, ale přimouříte oko, když si trošičku dopomůžu, když prostě dám jeden ten levlík, jo? Ať nemusíme čekat. Jo, počkat! Hele, co jsme dostali? Rex Bone Helmet. Tak to si nasadím. Skinny. Equipe. Oh. To je nádhera. To je nádhera, koukněte se na to. Máme normální lepku na hlavě, to nevím, jestli je přímo lepka Tyrannosaura. Pochybuju, možná tak nějaký mladěte. Ale jo, vypadá to cool. Jinak nechápu, proč dostanu z Alpha Raptora Tyrannosauří hlavu, nemělo by to být raptoří hlava? Jako, to by už velikostně sedělo, když se na to podíváte. Tak tohle prostě by klidně mohla být raptoří hlava, proč to nemůže být raptoří hlava? A to není chyba jenom tady, to je i na počítačové verzi. Takže asi tak, no. Nechápu, proč to takhle udělali, ale prostě to tak je. Tak jo, takže podle tohohle se tady vydáme do Redwoodu, protože tam najdeme medvědy, teroptáky i karnotaury. Co si na to ale vezmu? Koho si vzít? Já bych si strašně rád vzal toho Tyrannosaura, ale na ní prostě nemáme sedlo. A ještě chvíli mít nebudeme. Pterosaury už ne. Bereme raptory, uděláme to s raptory. A kterého vezmeme? Artemis, Scar nebo Durango? S Durangou jsem dlouho nikdy nebyl, má level up. Takže životy, tam má level 208, 136, 139. Scar je nejslabší, takže půjdeme s ním. Když má nejvíce životů. Hele, Artemis potřebuje životy. Jedeme s ním. Jdeme se proběhnout. Otevřít. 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 Otevřít to! Otevřít bránu. Zavřít bránu. A jdeme do džungle. A mám žízeň, to ještě vyřeším. A koukám, mám i dáreček, tak se vyzveneme. A je to barva. Nepotřebuji. Ta hudba jak se usekla. Nemám v plánu obarvovat svoje dinosaury ani svoje struktury. Ty vole, těch brontosaurů, kolik tady je. To by mohla být dobrá XPčka potom pro toho Baryonyxe. Jump dolů. Au, to byla docela silná rána. Až se tady napijeme. Je to tady safe? Je to tady safe. Tak. A jdeme. Já jsem proč jsem si nevzal pterosaura? Proč bych si to měl dělat těžší? Proč bych si to měl dělat zbytečně těžší, když si můžu vzít takovouhle úžasnou asistenci? Tak. Počkej, z druhé strany. A ty... Ne! Promiň, to jsem nechtěl. Tak. Ještě ty follow. A do všichni. Jeden, dva... Ty taky! Ty jdeš taky, jasný. Dobrý, jdou všichni. Včetně Ankylosaura, ty stůj! Ty koukej stát. Tak. Chipterosauři. Zbytek stojí. Tak jdeme. Ty vole, to je taková paráda. Už jenom kvůli tomuhle se vyplatí ochočovat ty pterosaury. Prostě máte takovouhle asistenci.
kamkoliv jdete. Kromě jeskyně. Jinak do té jeskyně plánuju naběhnout pouze s tím Baryonyxem. Nic jiného brát nebudu. Já vám chci ukázat, jak je Baryonyx prostě všestranné zvíře. A chci vám taky ukázat, že prostě s ním můžete jít kamkoliv a nikdo vás nebude omezovat. Dostal za náma? Dostal za náma. Na koho utočí? Dobrý, na nikoho. Proběhneme jenom tu bažinu, snad tam po mně neskočí žádný kaprouš. Stál za náma, dobrý. Jako oni se nezaseknou, ale pořád je mám nutkání kontrolovat. Ale já se budu čekat, až začne hrát hudba. Oni se nestratí. No a vždy to říkám, jsou furt za náma. Tak to teďka proběhneme. Baryonyx, na to pozor. A další Baryonyx, tolik jich tady předtím nebylo. Ok, ale dalšího Baryonyxe už nepotřebujeme. Už svého Baryonyxe máme. Běhneme do toho Redwoodu, tam potom aktivuju ty mise a uděláme je všechny tři, uvidíme, jestli to bude stačit. Pokud ne, tak si dám jeden ten levelik navíc. Tak jo, další část bažiny, doplním staminu. A nic za náma zatím nejde. Zatím je to bezpečný průchod tou bažinou. Tak, a jdeme, hop. Žádný kaprouš. Vlezeš to? Vlezla to, super. A jsme tady! To bylo bezproblémový. Báli jsme se zbytečně. Tak jo, co ty mise? Já si můžu aktivovat, až když budu stát na zemi. Ale... jo. Takže nejdříve dáme ty... teror ptáky. Těch je tady nejvíc. A jdeme lovit. Vyrob železný meč není potřeba. Není potřeba ho vyrábět. Někdy budou zkusit, můžeme vyrobit, ale teď to fakt není potřeba. Stačí je prostě zabít. Karnotaurus. No nic, tak vypneme jeho. Teďka budeme narazit na zvířata, která nepotřebuji. Dobrý. Nepotřebuji karna, potřebuji ty pteroptáky. Nech se jim trošku nepohodlně. Tak, ty krása teďka, jak jsem zajel zadkem do tý židle. To je krása, to je krása, to se krásně sedí. Hele, už to vyhledává. No pojď. Tady budou. Kde pak jste? Teroptáci, tady jsou! Zatím jeden, ale v pohodě. A jich tady víc, výborně. V bývá ve smečkách. No, dobrý, vypněte je. Dobrý, a vidíte, že se nám to teďka všechno zaškrtlo. Není potřeba nic vyrábět, budeme to mít hotový i hned. Ty vole, to bych si netroufal. Netroufal bych si jít na teroptáky pouze s mečem, to je blbost. Proč by to někdo dělal? Ale, nebylo potřeba nic vyrábět, dostali jsme ho. Jaký to dává poškození? Damage 411, to je hodně. Co je to za rany? Jo, to je jenom bronto, nezajímá nás. Dobře, jenom co levlíky. Máme level up, výborně. Hodně toho máme. Dobře. Takže myslím si, že ty dvě další mise budou bohatě stačit. A nebudu muset vůbec cheatovat. Odemkl jsem si konzoli, abych ji teďka vůbec nepoužil. No chápete tu logiku? Dobrý, můžu ty mise aktivovat i z Raptora. Takže teďka ty medvědy. Jdeme hledat. Vyrob dvě pasti a... Vape Onry? To nevím, co je. Ej! Ne, kruci, kruci, pomoc! Kruci! Ne, pryč, postarejte se o něj. Diego na mě vyběhl. Dobrý, super, jsem rád, že mám ty pterosaury. Teďka toho medvěda. Co zase utočí? Škorpion. A další divoký raptor. Dobrý, mám je. Teď ty medvědy. Zase šavlo zuba kočka. Promiň, že ti to dělám, ale jsi pro mě nebezpečný. Kde by mohli být? Karnotaurus. Hmm.
Už nám to blikalo. A tamhle máme. Výborně. Tak, to máme jednoho. A teďka druhýho, tak to půjde rychle. Tak, výborně. Po třetí? Ne, to je zase šaluzubá kočka. To je Saber Spark. A dostali jsme obměnu, je to puška. Doufám, že je to pravá puška, nejenom plánek. A pryč, pryč, pryč. Postarejte se o něj. A já rychle beru ještě ty Karnotaury. Tak. No, pola better run. Doufám, že jsou to ti Karnotauři. Jasně, zabijte se Karnotaurů. To bude masová vražda, to bude masová genocida. Tak jo, já si trošku vyčistím inventář. Tohle můžu vidět. Překlikávám se. Tohle můžu vidět, tohle můžu vyhodit. Sekeru si nechám. Ještě můžu vyhodit. Tohle můžu vyhodit, tohle můžu vyhodit, masa máš, taky přebytek. Tak, bez taky ti pterosauři toho budou mít dost u sebe. Tak teďka ti karnotauři, teďka ty karnotaury nenajdeme, ne? A začíná nám to trošičku škubat. Trošku nám to škube. Nepříjemný. To není dobrý, to není dobrý, vždycky v tom Redwoodu to začne škubat. Já jsem do tohle biomu už nepolezu. Kde jsou krucinál? Iguanodon, ten nás nezajímá. Teďka ti karnotauři nebudou nikde, to je vždy... Já to úplně tušil, já to tušil, já to věděl. Já věděl, že nám to spadne. Zase na pořad běží? Já to prostě tu zastavím, prostě tu to zastavím a podívám se, jestli je vše v pořádku. Dobrý, všechno funguje, záznam se uložil, takže můžeme pokračovat. Nespadlo nám to. To jsem rád, ale otázka je, kam nás to teďka hodí. Kam nás to teďka hodí, co se bude dít? A už něco na nás utočí. Jinak ještě jedna věc. Oni mě ochrání, pterosauři. Stahuju grafiku na hide. Protože jinak to prostě nejde. Proč ta hra nemůže fungovat na nějakých silnějších telefonech? Já tady mám prostě S23 a tam to nejede kvůli tomu novému Snapdragonu. Tohle je tak na p***a! Proč ta hra nemůže fungovat na nějakých silnějších telefonech? Já tady mám prostě S23 a tam to nejede kvůli tomu novému Snapdragonu. Tohle je tak na pičura! Kurva! A mám hotový ty mise vůbec? Jo, my se s medvědama mám hotový. Takže dáme ještě jednou ty karantory. Ne, počkej, co je to druhý? Tam bylo ještě něco druhýho. Co je tohleto? Roufignek. Zabij 10 mamutů. OK, to se necháme na příští kapitolu. Příští kapitole mám v plánu se vydat na sever. To bude legrace. Takže znova do Umbola. No bola, better run. A jdeme. Grafiku máme na hide, telefon jsem mi dal skrytu, takže teďka už to snad bude v pohodě. Kde jsou ti karnotauři? Hele, tamhle máme. Výborně, výborně, zatím jenom jeden. Ale toho vyřídíme. Počkej, za to jsou další. Nebo to jsou raptoři? To jsou raptoři. Pojď sem! Tak, výborně. A do ní. A furt se doseká. Pojď sem. Saving ve špatnou chvíli. Tak dobrý, a máme level up. Dobrý. Takže jí to dáme do životu. A teďka musíme ten level získat ještě my. A ještě 9 karnotaurů zbývá zabít. To bude něco. My nutně ani nemusíme být v tom Redwoodu. My ty karnotaury můžeme lovit všude, takže... Si uděláme potom Redwoodu takový kolečko a potom... Neuděláme si kolečko, zase nám to spadlo. Takže nic takovýho, jdeme pryč z Redwoodu. To prostě tam nemůžeme bejt. A záznam restartovat nebudu, ono to běželo dobře.
Doufám, že to běželo dobře, já se rychle podívám, jestli se to vyplo ve chvíli, kdy jsem to já sám jako manuálně vypl. A proč jsem byl s Karem Taurem? Já jsem tě zabil. Myslím, že to aktivní, to je super. Pojď. Dobrý, ono to pořád počítalo jako jedno toho samýho. Dobře. Rychle do menu. A se podívám ještě rychle na ten záznam. To jsou problémy s tím Arkem. Dobrý, vypl jsem to sám manuálně, takže Ark normálně běží dál. A teďka pryč z toho Redwoodu, pryč z Redwoodu. Kašleme na tuto lokaci, jdeme pryč. Dobře, takže já se omlouvám, že vám neukážu vícekrát z tohohle Redwoodu, ale bohužel zdaň asi mísí tolik zvuku, že to prostě nefunguje, jak by mělo. Prdele! Dobrý. To máme dalšího, takže už nám jich zbývá jenom 7. A zase ho ten jen samej, ne? A pryč. To je slyšet, jak se tady prostě mísí ty zvuky. A další Karantaurus. Ale možná to půjde, když to stáhnu. Ne, nepůjde, jdeme pryč. Toto je chyba zvuku, ne grafiky. No pojď, za chvíli jsme venku z toho Redwoodu. A další Karno, teďka nás budou nabíhat. Věříme ho. To je škoda, těch Karno je tady tolik. A je prostě nemůžu vyřídit. Jdeme aspoň ven takhle. No vida, už to běží plynulej. Makej, Ptarosaury necháme, ať se ho vyřídí. A proč ten neasistuje? Asist! Leď po něm! Dobře, že vedli ho sem. Máme ho. Tak jo, kde by mohli být Karnotauři? Půjdeme tam. Dobrý, už to běží plynulej, telefon se taky začíná chladit. Takže už fajn. Přejdeme sem nahoru a uvidíme, jestli ty Karnotaury najdeme tady. Jako měli by tady být, ti Karnotauři jsou všude. Jenže vás to stále táhne do Redwoodu. Mám zase Pterosaury? Si děláš prdel, ne? To si děláš prdel. Si děláš prdel, kde zůstali? Kde jste? Kde jste, blbci? I'll follow. Kde jste vy, blbci? To je bezva, to je fakt super. Hele, jeden? Alfo, jsou tady čtyři. Kde je ten druhý? Jeden. Dva. Jeden, dva, tři. Dobrý, jsme všichni, můžeme jít. Tak jo. Teďka budu paranoidní, protože se budu bát, že je postrácím. Alespoň je mám všechny. Furt nás to tam táhne. Můžu to zkusit takhle. Takhle to můžu zkusit. Nebo já zkusím tu grafiku. Tak jo. To bude nekoukatelný. No, dobře, nevypadá to tak hnusně. Nevypadá to tak hnusně, snad to poběží v tom Redwoodu. Jdeme tam. A jump! Já úplně jsem mi rozdrnčil red, to bylo nepříjemný. Tak co, poběží to lépe v tom Redwoodu? Jako jedna věc je dobrá. Tím, že jsem snížil grafik úplně na minimum, nám zmizely stíny, teďka toho vidím víc. Přesto si nechám ty brýle, protože nám svítí sedlo do obličeje. Ale tamhle ho máme. Tak pojď. Dobrý, si musím šneka. Karnotaurus chvilku neviděl na kojit, ale to je v pohodě. Vypnuli jsme ho. Zbývá jich už jenom 6. Kdo další utočí? Nikdo? V pohodě. Terpták zatracený, další terpták. Já se nechci prát terptáky. Ach, já musím. Ne, už nám to škube. Pryč z Redwoodu. Pryč z Redwoodu, nebo to spadne. Nemůžeme tady bejt, nemůžeme. To nejde. Zas to škube, spadlo by to. Hop. Tam je ta hezká lokace na bydlení. Hop. Jsou všichni za mnou? Ne, kde jsou? Přestaňte se tam rvát! Pojďte přímo za mnou! Hele, jeden, dva, tři, jsou všichni dobrý. Dobře, máme tady bažinu.
Půjdeme rovně na ty protější části, tam jsou karnotauři taky. Ale hele, tady poblíž bude. Možná... Takhle okrajově bych ho mohl sejmout. Tady ho máme. Ne, to... Jo, je to karno. Tak vypneme. Dobrdele, zatracený medvěd! Kole, tobe jsem přišel kill. Hele, poznámka. Tak. To je ta věc. A máme levela. Dobře. Našel jsem poznámky. Level up pro Artemis. A my jsme na tom jak. Na se nebude vadit, když na kouku slezu. Ne, já level up ne... Nemám? Ne, nemám. To mají pterosauři. To nemáš doma. A já zvedám tu grafiku. Tak. No, hned to vypadá lépe. Jako dobrý, takhle po pláži je to fajn. Půjdeme takhle po okraji a tady po pláži budou karnotauři běhat taky. No, vždy to říkám, tamhle už ho máme. Tak ho vypneme a potom se musíme ještě trochu... pročistit, co to je za příkop, sakra. No pojď, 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 pojď. A ještě teropták do toho. Dobrý, máme ho. Zbývají jich 5 nebo 4, nevím přesně. Nechci slezat. Zpátky, zpátky, zpátky. Hemizace zatracení. Tak, dobrý. A trošku pročistím Durango. V trasoři je vyřídím. Lepší? A trochu. Oni se s nimi prostě budou rvat. Tak. To je další. Tak a jdeme dál. Jdeme dál. Kdo zase utačí? Dimorphodon. Tak ho vysvětšte. Dobrý. A už jdeme. Potřebuje ty karnotaury. Za chvíli se setmí a já nechci být v této oblasti přes noc. Trptáci, ty vole, já potřebuji karna. Já s naším Doldoru. Připouštím, že tady by se nám ten Tyrannosaurus možná hodil jako asistence. Jo, to je hezká barva. Možná zatočí Diplodocus. To karna potřebuji, to karna potřebuji, to karna potřebuji. To mám jenom a pryč. A hele, další karno, pere se s Gigantopithecusem. Ty vole, ten má level, ten má level. Tak. A tam je další karno, ty vole, super, já jdu na ní sám. Terosauři se mezi tím poperou. S tím troptákem. Tak, to už chybí jenom jeden. To bude odměna, to bude odměna. Vydrž ještě chvíli běžet, prosím. Hele, Spinosaurus, jaký má level? Level 5, to je bída. To potřebujeme něco silnějšího. Jinak hrozně se mi líbí komentáře u starších videí, kde mi třeba říkáte, co mám dělat, kde co najít a tak. A já přitom už vůbec nevím, o co go. Nemá cenu psát po starší videa, já prostě nevím už, k čemu to je. Pojď! Tyjo, ten je silný. To je pěkná barva. Yes! Máme to! A teďka pryč. A dostal jsem trofej. No, výborně. Au! Trsený rusomák. Dobrý. Pryč.
No, tak se ještě porveme. Dobrý, jdeme pryč. Štěp tak. Tak. Super, dobrý. Ty vole, já mám úplně... Ty mě úplně odmírají prsty, co jsem to udělal za gesto, to bylo divný. Mě úplně odmírají prsty z toho, jak prostě, jak on pořád palec na tom displeji. To je příjemný. Kde jsme teďka? Já vím, že jsme v Redwoodu, ale... Ty vole, to než oběhneme. Otáčíme to, bereme to zpátky stejnou cestou. Musíme proběhnout z toho ten mokřad. To je na prd. A vedry nám tady řvou, to je sladký. Někdy bychom mohli ochočit vidru. Dobrý, dobrý, v pohodě, v pohodě, v pohodě. Ať mě pterosauři následují. Nechle zastavím. Jeden. Jo, jsou tři, dobrý. Máme tady na levo drop, ale já se nechci zdržovat. Chce být za tím mokřadem ještě než se setmí. Tady to proběhneme. Dobrý, dobrý, v klidu. Už je to moc hluboký! Pojď! Jau! Já jdu po špatný straně! Sem potřebuji jít. Jsme všichni? Já prostě jsme všichni, dobrý. Tak. Tak, krása. Můžeme jít dál. Jsme tady safe? Nejsme. Ty vole, jakou zpatečku udělat. Teďka už asist. Tak. Až. Ty vole. Divoký raptor. Docela vysoký level. Už bude klid? Rka se vyspím. Jsem hodový. Tak. A spát. Stále natačím? Stále všechno jde, dobrý. Tak jo. Sebrat. A kolik máme? Tři ráno, výborně, to jsme si moc nepomohli. Tady pojdem, hop. Tak. Dobrý, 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 dobrý. Přiběhneme to. To je bude voda. Dobrý, jenom tak vářička. A tady už to znám, tady už to znám, tady už se chytám. Jasně, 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 už jsem se chytil, už vím, kam jdeme. Tady už to znám, někteří fanoušci už se mě ptali, jestli plánuju chytit nějaký voní zvíře a prozkoumat hlubiny vody. Já proto zatím nemám důvod, jako v těch hlubinách nic extra není. Je tam pár zajímavých zvířat, ale prostě... Nic extra, je to prostě pustina pod tou vodou. Co byste tam chtěli vidět? Jako ale pod vodu se budeme muset časem podívat, protože tady potom budou dva úkoly, ve kterých budeme muset dosáhnout nejvyššího a nejnižšího bodu v arku. Nejvyšší bod je samozřejmě ten vulkan a nejnižší bod je tady dole, to ten vodní příkop a budeme muset úplně na dno. Tož bude zajímavý, máte se na co těšit. Tak.
Dovnitř. Velmi šikovní pterosauři, který jsou jenom dva. Já ho někde ztratil, ty vole. Tak přes vodu to oběhneme. Tak. Al stop. Říkám al stop. Přistaň. No to je jedno. Kde je ten druhý pterosaurus? Ona je úplná tma. Furt jsou oba dva tady. Počkej, Grandel. Lina, chybí nám Kelvin, nebo co se jmenovalo. Aha, už rozumím. Až ne, to oni pořád následovali toho raptora. Dobře, kde jsem asi mohl se třást? Já jdu rychle najít. Ty vole, ty to máš u sebe, uneseš mě? Unese mě, já jdu rychle najít toho posledního. No nic, já to tady asi ukončuju, já najdu toho pterosaura a uvidíme se v příštím díle. Jdu teďka hned natáčet part 2, kde zdoláme tu jeskyni s Marionixem. Takže já děkuji za zhlédnutí, pokud se ti video líbilo, tak zdaň like, přijde komentář. Pokud bys chtěl vidět další díl arku, určitě napiš. A do příštího let's playe, čau.